Príjemný večer vám prajem, milí televízni diváci. Varím, varíš, varíme je relácia, ktorú práve sledujete. Som rád, že dnešným hosťom v tejto televíznej kuchyni je Jitka Zelenková. Vítam vás. Dobrý večer. Čo to bude? Dneska to budou špagety a la Jitka. Ja som to tušil, pretože to, čo máte na sebe, má, myslím, je takové podobný italské pôvod. Áno. Ja vždycky, když vařím špagety, tak si beru tuhle Helenku. Takže keď robíte nejaké anglické jedlo, tak nejaký tvrďák. To vy. A dážnik. No ale poďme k jedlu. Čo treba k týmto špagetom? Špagety, voda sa nám už vaří mírne osolená. A teď nejdůležitější veci. Mléko Tatra, anebo šlehačka, sírniva, česnek, petrželka, italské koření, trošku soli podle chuti. A teď slanina, šunčička a šampiony. Vidím tam cibulu, paradajky, uhorka. No to potom, až špagety budou hotové, tak si uděláme salát, co říkáte? Salát k tomu, výborně, to som. No tak začneme. Já tamhle něco vidím. Áno, vy jste to zbadali, čo? Ano. Tak teraz to už musím prezradit. Štrngnime si, ja som pripravil červené talianské na talianskú kuchyňu. A na zdraví. Aby sa nám podarilo. A ostatné. Dobre, však. No ale topie. Na. Tak až pak. Ja? Dobre. Takže, Palo, jestli môžu poprosit, ano? Tak je tam hoďte úplne všechny. Tak. Nech sa tam utopia. Áno. Čo s nimi v tom skle? Pekne do vodičky. Všetky. Budeme ich variť ako dlho? 7 minút, 8 minút? No ja si myslím tak 7-8, hlavne totiž, aby nebyli moc měkký. Protože když se rozříznou, tak je dobrý, když je tam taková... Taká bodka. Tečka. Taká biela bodka. Když se teda lidi smějou, když se to někomu vypráví, ale je to důležité. Ano, oni potom ještě tak dojdu. Ano, anebo když se hodí třeba špageta na kachlíku. No, ano, a ostane tam. A zůstane. A teraz bychom išli robiť tu omáčičku, je? Omáčičku, sůsek. Sůsek to je jako zdrobněnina od sósu, hej? Palo, prosím vás, nařešte slaninku. A já budu mezi tím krájčům. Šunku. Varíte aj kuchyňu inej národnosti, jako talianskej a českej? Víte, že skoro ne. Nie? Ne, no tak občas samozřejmě zapotřebí taky jiná jídla udělat, ale já mám ty špagety strašně ráda, všechny těstoviny a saláty. Hlavně šaláty, ano. Tak? A čínská kuchyňa so svojimi šalátmi? No, z čínské kuchyně mám ráda samozřejmě saláty. Mám ráda, dejme tomu, kuřata na různý čínský způsob, ale jinak já totiž nejsem moc masová. Ano. Takže skutečně... Já jsem minule jedl taky velmi dobrý šalát. Byla to strůhaná kapusta. Neboli, u vás, počkejte. U nás je to kapusta, u vás je to kel, čiže zelí. Zelí. Nadrobno, na tenko nastrúhané. Nerozumiem, kel, kapusta nebo zelí. Tak, kapusta, keď sa povie po slovensky, je vlastne po česky ako kel. A zelí je po slovensky kapusta. Aha. Takže tak to je. A to bolo premiešané vlašskými orechami, bolo to výborné. O, tak to mohlo byť senzačné. Výborné, odporúčam. Ja kúkam, že ste teda taký gurmán. Jo. Tak veľmi rád. A vaříte hodně? Hodně často vaříte? Tak, ako to čas dovolí. Ale robím vám také obedy alebo večere pre priateľov. Doma samozrejme, hej. Slaninka by bola. Nechcete mě navštívit někdy v Praze? Ale pravda, tak, že? Pozor. Mléko Tatra nebo šlehačka? Ano. To se nám to krásně... No, tak to tak zahučalo. Zaškvířilo. Zahučalo to tak. A já bych hned tam nasypala to koření. Ano, to je taká zmes talianského korenia. Tak. Ano. Výborně. Tak. No a já si myslím, že můžu už tu nivu tam. Ano. A teď pozor, já ji tam budu dávat tolik, kolik bude zapotřebí. Ano. Jak nám to začne housnout, tak přestanu. Ano, ona se musí tak roztopit. Ano. Pravda? To je štvorručná príprava. No áno, podívejte sa. To je normálne. Krása. To musí byť dobré jedlo toto. No ja to takhle vyskúšam, jestli by to nestačilo už. Ano.
ještě bychom tam přidali cesnak, ano. Ten máme připravený. Víte co, ho tam dám hodně. Já mám česnek ráda. A já. Znižuje tlak, já mám ten tlak taky trošku vyšší, takže pro mě je to aj zdravé. Nesmíš snížit moc, ale... Jsem neodpadl na ono. Ano. A ještě žampiňonky však. Žampiňonky. Už to hustně, už se to topí. Tak. Špagetky ještě chvilku. No, ako to vyzerá toto? No báječně. Nechcete okoštovat, či to je správné? No určitě. Schválně, jestli to není málo slaný, ano, například. No. Pro mě to je. Absolutně, no, ano. Absolutně je to. Takže to dám preč. A teraz počkáme, kým se nám špagety... Je ten česnek. No, je, dobré, jak se říká, to dává. No, to. Čakáme teda na špagety. Ano. Špagety Jitka. 500 gramů špaget, trochu olivového oleje na zakápnutí, aby se od sebe špagety pěkně oddělily. 20 gramů slaninky na drobonko pokrájené. 100 gramů šončičky na posypání na závěr. Nejdůležitější věc, 200 gramů sýru niva. Půl litru šlehačky, anebo, když se šlehačka nedostane, tak mléko Tatra. 250 gramů žampionů, ještě lepší jsou samozřejmě čerstvé houby, trošku soli, fantastické koření bazalka a česnek. Milí televizní diváci, velmi lutujem, že teraz nemůžete cez svoje televízory cítiť aj vôňu tohto jedla, pretože to je jednoducho fantázia. Ja to nevydržím, ja to musím ochutnať. Ale ja môžu taky, že? No pravda, že to je vaše jedlo, váš recept. Ale ja to už nevydržím. No ja som zvedavá, jak sa mi to povedlo. Tá niva tam robí divy, to je výborné. Že to je docela dobrý. Výborné, som rád, že som pri tom mohol pomáhať. Já taky. Byl jste mě velmi užitečným pomocníkem. Děkuji pěkně. A určitě má nějaké překvapení i ten šalát. No uvidíme. Má. Víte, co tam je, Palo? No? Já dávám do salátu hořtici. Ale tam je ale kremská. Kremská, ano. Ano, kremská. Já mám hrozně ráda a ona má takovou... pikantní chuť. Jak dovolíte, já to od vás ukradnem a budem to těž používat. Jen si ukradněte. No. Ale hlavně, kdy přijedete do Prahy, abyste mě navštívil a na oplátku, i když jste hodně pomáhal, udělal něco mě. Děkujem za pozvání. Určitě, když přijdem, se ozvem a připravím nějaké překvapení. Prima. Milí televizní diváci, myslím si, že nie je nič krajšího, ako sedět pri stole, pri dobrom jedle, pri dobrom vínku s velmi príjemným spoločníkom, ako je Jitka. Naozaj máte nám čo zavidieť. Na zdraví. Děkuji, na zdraví. Na zdraví.